What's up, vítejte u dalšího videa a dneska tady mám další video z GTA 5. Jsem tady s Myšodem, čau Myšode. Čau. A my jsme právě v onlineu, protože byl update, který mimo jiný, nějaký nepodstatné věci, přidal i Lurider update, což je naprosto skvělý, protože pokud jste někdy hráli San Andreasko, nebo prostě víte, co to je Lurider, tak určitě chápete, že to prostě bude hustý. A já jsem se teď zupdateoval, tady Myšo to už chvíli hrál. To můžeš jako fakt normálně takhle otevírat ten kufr a tak? Jo. To je vlastně strašně hustý. Udělat si všechno. Kufr vytunit, motor, zevnitř, design. To mě se tenhle tuning úplně hrozně líbil v San Andreasku. Ve 4 mi chyběl. A teď tady byl, jako byl, ale nebyly tady Luridery. Takže to je úplně skvělý. No, když si otevřete telefon, tak tady teď máte novou položku v menu. Jmenuje se to Benis. Jako Benis, nebo prostě, no, chápete. Benova originální motorová práce, takhle přesně se to překládat nemá. No, každopádně, prostě je to v menu, že si tam můžete koupit auta. Je jenom pár aut, který si můžete takhle brutálně vylepšit. Je to těchto z těch 6. Já jsem se teď nechal poslat do garáže, takže se přesunem tam a pojedem nějaký vytunit. Tak jo, tohle jsou všechny Luridery, které si můžete koupit. Některé jsou dražší, některé jsou levnější, ale pohybují se od nějakých 5000 dolarů po 200 tisíc, pokud se nepletu. Jo, že, říkáš to správně. Jo, 5000 úplně ten nejlevnější a 225 tisíc ten úplně nejdražší. Který potuníme? Mě hrozně láká ta dodávka. Jo, to vypadá hodně pěkně, no. To co takový... máš vytuněný ty? Dodávku, tu co máš tady vzadu. Aha. Pak tady tohle. A ještě tady to koncovi. A teď jsi přijel jakým? Teď jsem přijel tady tímhle. No tak zkusíme to nejdražší. Vezmeme to nejdražší a pak si vezmeme ještě dodávku. Nasedni a jedem tam. Chci si vzít svoje auto nebo pojedeš se mnou? Pojedu s tebou. On teďka s novým updatem je vlastně i nová garáž na tyhle auta, přesně. Mm-hmm. Takže se to vlastně všechno vylepšuje tyhle styl Luridery v jiný garáži. Jo, přesně tak. Jo, takhle myslíš. You must be on foot to visit Lamar. To je nějaká nová mise? Jak mluví o tom, že budu potřebovat nějaký další 3 přátelé? Jo, jsou tady nový mise s novým updatem a je jich celkově 8. To je dobrý, to bysme taky mohli dát třeba streamec nebo něco. To vyzkoušíme určitě taky. Takže po týhle z té nepřeskočitelný úžasný ukázce vás to ještě hodí na jiný server, no tak to jsem přesně chtěl. Jsem tady. Lol, počkej, to jsi zvytunil tu... To i hraje? Ne, to je klaxon. No a můžeš to používat jako znělku. No to je hustý. Jako trošku repráčku tam mám, no. Pár. To je melodie, že jo, GTAčková. Jo, pak je tam ještě jedna. To je přímo San Andreas, melodie. Tohle to byla 4. To nevím právě, a taky mi to něco připomínalo, ale nevím odkud je. To je mega, pojďme k té tunírně, já tam zkusím udělat tam to auto. Já ti dovezu ještě první pro auto, ono zmizlo. Kde jsi tam jede? Tady. Jo, tady. Aha. Tak jeď se kouknout. To je úplně hustá garáž. Je luxusní. Jako je hodně dobrý na tom Rockstaru, že posílí takovejhle velký update a dají ho zdarma. Mně se líbí, jakože prostě sice to vydali takový hodně osekaný bez těch heistů a všeho, ale je dobrý, že se o to starají, že prostě to nedají a naserte si. To je skvělý. Přesně tak, no. A ještě nebo, další věc, že to je zdarma, že to není placený DLCčko. A nebo to přesně tak nedají jako DLCčko placený za euro, že jo, nějaký. Takže co je, ty vole, 185 za Chino Custom, to je co? To asi potřebuju, že jo? Oh!
Oh. Armor, ok, armor nechcem. Jako rošoupneš se, no, teďka. Aha, takže. Ty základní věci nechcem. Bumpers, ukaž to. No jo. Ježiš, tak já to potuzním. Tank. Jo, ty si můžeš udělat, jo, design. Jenom jako nádrže, jo. Jo, tam. Engine block. Ty vole, to je hustý. Tam jde snad už. No jo, chromový chci. Air filter. LOL, to je tak strašně hustý. Já chci tyhle ty. Vypadají skvěle. No, samozřejmě, že motor taky. Exhausts. Ukaž to, dual. Jasně, že dual. Explosives, to nechcem. Fenders, co je Fender? Jo, jasný, kritikola. Počkat, to je takový to, jak propíchává ty kola těm jiným autům, když to tam máš? To nevím, na co to je, jestli myslíš takový postraní. No. To učítla na parkování. Jo, jasný, takový to, jako když to udělá tak si zaparkoval. Ukaž. A nebo ti to pípa. Oh yes. Horn, ukaž to. Musical. Ne, loop. To je skvělý. Já srám to Liberty City. To je dobrý. Hydraulika, jo. To má šestu nejlepší, že jo? No jasný, no. Tak. Ať to skáče. Interiér, ukaž to. Trim. Trim design. Oh shit! No to si děláš prdel! Tak to je skvělý. No tak to jo. Jo, takže já budu mít Luxury Leopard. Trim color. Ukaž to. No jo. No jo, tak tohle to bude to nejvíc pimp auto, který budu mít. Já chci fialovou, je tady možnost fialovou. Ne, tohle vypadá taky dobře. To by šlo. Ornamenty. Ukaž to. Ty si můžeš dát... Jasný, ty si můžeš dát postavičku na palubovku, jo? Přesně tak. Proč by to někdo dělal? Ale vezmu si tam tohle. Dials. Ukaž, jo, tacháče. Počkat, to je tachometr z toho, z undergroundu, ten s těma plamenama, z underground 2, přesně tenhle ten tachometr tam byl. Pak tak. Vlastně, jak jedeš, tak ta postavička se podle toho hejbe. Jo, jasný, to jsou takový ty s tou kejvací hlavou. Jo, přesně tak. Steering wheel, no jo, oh shit, oh yes, no tak ty vole, to je hodně dobrý. Stok nechceme, dáme tam nějaký vytuněný. Dáme tam tohle. To je úplně strašný. Ukaž to. Řadící páku, jo? To je tak strašný! Co je tohle? To je pípa od piva. Jasný. OK, tak si tam dáme mikrofon, aby to bylo jakože YouTubeový trošku. Rovnou natáčit dají vouky. East side, west side. San Andreas, Los Santos, East Side, Vagos, já chci být West Side. Light color, ukaž to. Jo, jak to bude podsvícený, tak to chci zelenou samozřejmě, nebo žlutou. OK, to vypadá cool. Lights, headlights, jasně, že zion. Neon, všude. Barva. A mint green, to je víceméně jasno, no, já nevím. Pony pink, to je pony pink, to je jasný. A co pak tady, livery, to je co? Jo, pozor, nálepky. Aha. Jo, to je ten shit. A samozřejmě full coverage chci. Plates, plate holder. Ty si tam můžeš dát i držáček. No to je ale skvělý. Tam už jde snad všechno tam dát. Jak chcete tenhle ten řetízkovej?
To je skvělý, jo. To se jim fakt povedlo. Jo, M-ko! Jo. Tady dokonce M-ková poznávací značka, no tak to je jasný, že jo. To je úplně jasný. Dám si svoji SPZ-ku. Tak hezky. Respray. Primary. Chrome. Můžu? Nemůžu. Tak se na... No jo, no jo. No jo! Já mám vybráno, jen počkej, až to uvidíš. To je tak úžasný, že... Kolik jsi... už máš na účtě? 29 milionů. No tak. Roof, no roof. To ještě ne. Já chci bez střechy, jasně, že jo. Oh yes. Teď to ještě vytuníme, aby to jelo. Kaštrank. No jo, repráky. Jasně, že jo. Aha. Jasné, ne, ty nejsou tak hezký. Dáme tam tyhle. Twin, jasný. Turbo, jo, turbo, bez toho nemůžeme žít. Wheels. Ty wheels jsou hezký už tak jako, si myslím. Že to možná není ani potřeba. Ne, to není potřeba. Ty jsou hezký. Tires. Kaž, tire design. Ne, tak ne, tak ne, tak to necháme. Windows. Windows, ať nás každý vidí, jak je necháme, tak jak jsou. OK, to vypadá cool. Já si myslím, že jsem připravený opustit. Jseš ready vidět můj úžasný výtvor? Jo, hned jsem tam, jenom taky jsem si ještě jel vyměnit auto. Jak se skáče hydraulikou? Držíš X-ko a mačkáš VS, anebo osmičkou a pětkou. A pak ještě z něco s levým shiftem a levým CTRL. Že jsem to nějak moc neštudoval. A dveře a takový otevíráš přes M. Kašma. Tam vlastně máš tohle. Vehicle doors. No, vehicle doors. Oh shit! A s tím tak můžu jet... Tak ukáž tvojí káru. Čekuj to! Sleduj ten interiér. Sleduj ho! Zelená, fialová. To je Jokerovo auto. Repráčky hezky. Ten pattern, ten je úplně skvělej. To rozjedeme, ne? Nějakou muziku tam hodíme. Jo, jo, vydrž, vydrž. To je pochlup, co máš za muziku. Počkej, já si vypnu rádio. To je úplně nejlepší horn tohle. Hele, počkej, dáme si high five dveřma. Whoop! Upadli nám dveře. Ruce. OK, jak se skáče? Drž to X-ko a zmáčni třeba pětku. Oh. Nebo zmáčni, spíš už tohle. Jo, kapota mi upadla. Spíš už zmáčkni. Můžeš, tak jo, ne? Jo, jo, už to mám. A při dopadu musíš zase zmáčknout tu osmičku. Oh yes! Oh yes! To je skvělý. To by ta kapota ještě drží. Jo. Poslouchej tenhle song, jo, poslouchej. To je to San Andreaskový. Přesně tak, to je San Andreasko. To je dobrý tohle. To se mi líbí. Tak zkusíme vytunit ještě něco. Můžeš zkusit tu dodávku, jak chtěl. Znič mi tohle z toho auto, já si nějaký zavolám. Máš RPG? Mě protože to po mně policajti, když to byla... To v pohodě, já jsem ti to dovolil. Objednaná právě, no, přesně tak, a oni jdou po mně. Bylo to objednaný. To tohle by bylo, to má nahoře tak jako hezky dveře, to by mohlo mít takový ty gullwing. Jak se to otevírá, nebo jak se to jmenuje. Nebo gullwing? Nevím, co myslíš přesně. Musel vidět. Tak jo, takže jdeme. Upgrade. Oh yes. Okno, nebo? Oh yes. Tak jo, takže. Chceme hood, ano. Power hood, to je takový... Ale neurazí to. Horn. Takže loop. OK, dám stop to San Andreaskový. Hydraulika, jasný, nejlepší, co tu máme. Interiér. Takže to zkusíme... Teď zase trošku jinak. Vezmeme si tohle.
To totiž vypadá strašně hustě. A barvu... Do jaký barvy dáme tohle? Dáme to do... Do červený. Dáme to do červený. Zářivou červenou, prosím. Ne, fialová! Budeš svítit na dálku. Ne, tu už jsem měl, dáme červenou. Tak, červenou, to bude úplně bordel auto. Ornaments. Sladíme nějakýho týpka tohodle, má velkou hlavu. Dials, takže co pak dáme za tacháček? Tohle je cool, takový hezky vintage. Steering wheel. Jo, já vím jaký, já tam dám to řetězový. Jo, tohle. To je úplně strašný. A vezmeme si ilumináckou řadící páku. Vezmeme si nějaký hezký. Co je tohle? Vezmeme si Los Santos. Hele, repráčky ještě, no jo. Takhle si je tam dáme. Light color. To si dáme, to je víceméně fuk, to jsem vždycky v undergroundech přeskakoval. Dáme si třeba bronzovou. Tak, to bychom měli. Tak, co dál? Lights. A jasný, to nepotřebujeme. Takže tohle to. Počkat, nějaký úplně epický pattern si na to dáme. Jo, yes. Ne, to se k tomu nehodí. Počkat. Dáme si tam tuhle tu. A to když nakombíme s tou červenou, tak to bude vypadat hustě. Počkat, to je všechno, co tady jde tunit? What the fuck? Trunk? Jo. Tohle z toho je takový hodně osekaný, že tady toho moc nejde. Jo, má tam toho málo. Celkem jo. Jo, ještě roof? No roof. Oh yes, skleněná střecha nebo žádná. Tak to nechci žádnou. Tam dej skleněnou, ne? Už žádnou už máš. Jako jo, mohl bych, ale... Žádná střecha, dobrá střecha. A co pak to ještě? No to je všechno asi. Počkej, tak já se ještě změním barvu. Respray. Klasiku chci. Nějakou červenou. Jo, tak to je naprosto strašný, tak to přesně potřebuju. Kaž to, nebo že by... Fialový, ne fialový už mám. Já bych všechny lowridery dělal fialový, to je hrozný. Ne, dáme to černý. Oh yes. No jo, pojď to zčeknout. Tady to jako neupravíš moc, ale mně se tohle auto líbí tvarově. Ty máš tam střechu teda nebo ne? No jako mám, ale teda nemám vlastně. Tam jsou takový ty panely jenom, že ten střední zůstane, že jo? Jo, takhle. Počkej, já si otevřu dveře. Ale vypadá pěkně. No, ten motor zmohl potunit. To je cool. Tenhle update se mi líbí. No každopádně... Jo, je fakt pěkné, no. Jako já si myslím, že další tunění už bych nechal jenom na vás. Záleží na vaší kreativitě. Můžete mi možná poslat vaše výtvory. Když něco vytvoříte, tak to screenshotněte, jděte na můj Facebook a jak tam nazdílím to video, tak mi to tam dejte do komentářů. Já se rád podívám a rád se třeba inspiruju na moje další tuzningy. No a to je všechno z tohoto videa. Já díky Mišonovi, že mě do toho zasvětil. A díky vám, že jste se na to podívali, pokud se vám to líbilo, můžete dát like, napište nějaký koment, pošlete mi ty vaše výtvory a já se budu těšit zase příště. Mějte se, čau. Čau.